Tak čau lidi, vítám vás zpátky u druhého partu Super Hostile mapy i jak se to jmenovalo? Infernal Sky, jo, vidím to tady napsaný. Jasně, z tohohle si udělám tohle a misky se dělají takto, ano. Misky se stakujou sice, ale blbě. Proč mám dva krumpáče? Měl jsem si udělat jenom jeden. Misky, dáme si je zatím sem. Tyjo, my bychom si tady mohli udělat domeček, co? Takovou základničku menší. To by nebylo špatný úplně. Teď se nechci, dřevo chci. Ještě potřebuji jedno a uděláme si truhlu. Dám si truhlu a nechám si ji tady. Ježíš, má na tohle vlastně stará verze, tady to ještě nefunguje. Jdi do háje. Máme toho spoustu a potřebujeme si tady něco nechat, jinak všechno přijde brzo. Takže, bloky si tady nechám. Tohle jsem měl vyhodit. Ahoj, zombičku, opaž se do mě jebnou, nebo jsem mrtvej. Tak. Osvětlíme to tady víc. No, super! Jako fakt super! Málem jsem to dostal od toho. To by bylo nemilé. A do hajzlu! Ty zmrde! Au! Do prdele! To je hovado! Ty vole, jak se tam mám teďko dostat? Na to jeskyně u Victory monumentu. Bože, buzeranti! Umři to tam všechno, tak díky, díky. Možná, že je to tady? Není to tady? Není, samozřejmě, že ne. To bylo přímo u toho Victory monumentu. Do psí díry. Takže já se tam musím zase dostat. Jo, tadyhle dole to bylo. Jo. Pecka. Ale neumřel jsem. Kudy jsme tam lezli? Je to možné toto? Kudy jsi tam lez? Nech to! Ty tam umři pod tím štěrkem, ty hovado zelený. Když mi říct. Mám kostičku, zabiju tě kostičkou. Padni tam, tak díky. Creeper tady asi skonal, co? Chudák. Ty jsi chudák. Tak, ale já potřebuji najít ty věci. Já vůbec nevím, kde to bylo, do hajzlu. Je to možný tohle? Počkej, ty mě nezabíjej, jdi do hajzlu, tak. Chcípni tam. Já potřebuji zjistit, jak se tam dostanu, ty vole. Tamhle. Ne, já se musím ještě jednou zabít. Tak. A teďko. Protože já jsem úplně dezorientovaný. Já jsem si měl nechat něco tady v truhlách. Já jsem debil. Bože, já jsem nikdy Super Hostile mapu totiž nehrál, jo, takže já s tím nemám absolutně žádné zkušenosti. Tyhle, ty mě tady ustřílej, tyhle ocasové. No jo, další, hele. No a je to. Jaj, proč je noc? Proč je noc? Bože, já tam po všechnu přijdu. Už je den, za chvíli den. Moment, já to vem tudy. Nevidíte mě, vůbec mě nevidíš. Nevšímej si mě. Tady další kokot. Ne, vy prostě musíte být všude nalezlí. Hováda. Už vím, kudy se tam dostanu. Ten creeper mě tady trošku znervozňuje. A já nevím, do jaký jeskyně jsem to les.
Pěkný, tak, díky. To jsem les tadyhle do tý. Já už jsem nešel dál, ne? Já jsem myslím byl tady v tý. Tadyhle v tý, co je dole. Je to tak? Nebo to tak není? A já jsem zase slezu a nebudu moct to najít. Že jsem tady nebyl. Že to není ono. To víš, že to není ono. Já jsem totiž někam zalez a vůbec nevím kam. Já jsem debil. Bože. Tyjo, kam jsem to vlez? Do jaký jeskyně? Vy mi určitě říkáte, tam ty vole, tam. No, jenže já nevím. Tady taky ne. Tady jsem nebyl na téhle straně. Ty vole, to mi řekněte, jaký jsem to trotl. To despawnuje ty věci. Já jsem normálně zapomněl, kde jsem. Kdybych si dělal nějaký značky a vůl, nebo něco. Ach jo, bože, proč já? Proč se to nemůže stát někomu jinému? Ty vole. To fakt není možný, ale ty tady musí... Ha, už jsem to našel. To seš ty, ty debile, viď? Co jsi mě tady zabil? Mě zabije ještě jednou totiž, frajer. Ne, teď tě zabiju já. Já si takhle vemu meč. Seš mrtvej. Seš mrtvej! Tak. Hotovo. Máme nějaký hovadiny, který, protože to neunesem. Tohle, tohle, tohle. Ještě se nedespawnuj se, ještě ne, počkej, ještě chvíli. Dobrý, teď už můžeš. Super. Tak, OK. Tohle je fakt na hovno, výchozí pozice. To je jedno, já si tady nechám každopádně věci nějaký. Klidně si sem dám i tohle. Jakou lantern zatím nepotřebujeme, máme pohodně. Sice ne moc, ale... Ale málo. Ty vole, ještě jsem to našel. Fuj. To mi spadl něco ze srdce. Tohle budeme potřebovat bloky. Bloky budeme potřebovat určitě. Ty knockback sign. Fire aspect, že je to zabálí, že jo? To není špatný. Tohle si vem určitě s sebou jeden krumpáč, si vem s sebou tenhle ten zničený, tenhle si necháme tady. Ne, vezmeme si ho sebou taky, saplingy si tady necháme. Dřevo? Kde je dřevo? No se despawnlo, že jo? Mhm. Tak to je nemilé, protože nám nemám ani hlínu. Sakra. Tak přišli jsme o dřevo. Nevadí, máme polivky. Polivky, polivky. Polivky, pojďte ke mně. Takhle a takhle se dělali. Jo, ono je to asi jedno. Každopádně máme spoustu lektvarů. Lektvary si... Chcem polivky. Tak, polivky si necháme tady. Tyhle si vezmeme sebou, že oni dost přidávají. Tohle, points... Tohle to si dám. Já to tady asi nechám. Splash instant heal, ty si vezmu sebou. Když budu chcípat, tak abych si to hodil pod hnáty. Instant heal si vemu. Regeneration nechám tady, speed. Speed by si taky hodil, že bych přeskakoval jako frajer, ale... Já zase nevím, jestli bych to nepřeskočil moc. Tyhle si vemu sebou glowstony, vemu si půlku jenom. Tohle si tady necháme. A jedny vajíčka. Jsou pryč. To je docela škoda, mohli bychom si udělat slepičí farmu tady někde. A mohli jsme si udělat dřevo, teda dveře, ne dřevo. Dveře, jenže bohužel už nemáme. Takže u čeho to je teda, abych věděl? Jo, takhle, aha. Tadyhle u těch, u tohohle z toho přechodu. To je tady. Mhm. Lopatu taky nemáme samozřejmě, ale tu si můžeme vyrobit. Na to ještě věci mám, dokonce. Takže lopatu si vemem. Tady to trošku odkopem a uděláme si tady takovou jako základničku. Uděláme si jenom jeden vchod sem. Asi zřejmě, protože nevím, že z tohohle si vchod neuděláme. To je blbý.
teoreticky by to taky šlo, no. Tak, tady pochodně máme nějaký, to by mělo stačit, ale tadyhle dole. Ještě dám jednu. Tak, OK. OK, OK, co je tady? Jo, tady vlastně nic není. Jo, tady by byla nejlepší základna, protože tam se nedá nikudy jinudy vlézt. Ale tady každopádně si to nějak označím, abych věděl, kde to je. A hlavně si tady udělám přístup nějaký. Jo, tadyhle hned sníh. Tam je ten baráček. Já budu asi tady možná trošku natěžím sníh zase. Takže my nemáme to dřevo vlastně. Tyjo, to je blbý to dřevo. To mě štve. Hlavně nevím, kde je hlína. Ale nebyla tam u toho stromu? Byla, že jo? A jsem si ji nevzal. Jsem idiot. To jsou faily. Hned takhle na začátku, krásně. Takže já si tam dojdu ještě jednou. Kudy jsme tam lezli, tudy, že jo? Dojdu si tam ještě jednou a vemu si tu hlínu. A my jsme si myslím, že tady nějak udělali nějak na vyskákání, ne? Neudělali? Ne, neudělali. Samozřejmě, na co bych si tady dělal na vyskákání, když se musím ještě jednou jít, že jo? To je logický. Super, no. Takže, jo, ale tady mám nějaký schůdky, jakože. Taký pochybný, ale dosti. A už tam budem. Tady to se mi tady nelíbí. A nám dochází zase tohle. Jo, healuje to dost, ale nevím, jestli dost, aby jsem se dohealoval úplně, samozřejmě, že ne. Sakra, ty slepice, jo, máme 16 vajíček, já doufám, že z toho budou aspoň dvě slepice. Jinak jsme dojeli. Tak, a já použiju tohle. Ta hlína je nad tím? Nad propastí? To si děláte srandu? Nad propastí úplně není, ale... Potřebujeme otravovat zase hovado zelený, tam, hele. Tak. Máme hlínu jednu, druhou. Dobrý, chytli jsme ji. Už by skoro stačilo i, jo, ale... Málem. Málem jsem umřel. My jsme potřebovali víc hlíny, no. Já nevím, jestli ty slepice budou snášet, když budou na tom, na kameni, ale myslím, že jo, myslím, že snášejí na všom. Máme 8 hlíny, to bude stačit tím. Dobrý den, pane. Pane zombajík. Maso, hele. Se aspoň vyhýlujem. Ty máš výdrž, frajere. Takže se vyhýlujem. Tak, a my potřebujeme teda zpátky se dostat. To bylo kudy? To bylo tamhle. Au. Ještě mi to healne snad. Tyjo, tamhle kolik toho je? Čumte na to. Mě tma. Ještě jsem nekouknul na toho. Na frajera. Černýho. Je to bubák. Tak a tady jsme, už si pamatuju, kde to je. Takže je to super. Tadyhle tudy krásně, tamhle. Tak, OK, máme základničku, tadyhle si uděláme někde farmu na ty. Já mi potřebujeme si vypěstovat někde dřevo. Dřevo si vypěstujeme asi tady, někde, venku. Tady třeba bych mohl někde začít. Udělat si pár stromků. Aby jsme měli. Ještě když budeme mít stromky, ještě potřebuju saplingy. Oak, spruce. Spruce je co? Není to náhodou s jabkama? Oak je s jabkama, ne? Myslím. No to je jedno. Každopádně osvětlený to tady máme, takže si sem dáme tohle. Takže, sem dáme jeden. Sem dáme druhý, sem dáme třetí a sem dáme čtvrtý. A
ještě bych si teoreticky mohl udělat další. A dát si je někam dál, třeba sem. Jsem jeden. Jsem druhý. Jo, bude to. Já ho dám radši tadyhle. Tadyhle už žádný dávat radši nebudu. Tak a dáme si sem ještě tyhle. Tak doufám, že nám nepřijde creeper. A nebo odpálí nám to. Hlínu si tady radši necháme. Kobl si vemem. Potřebujeme dřevo, takže musíme počkat na dřevo. Já jsem, tím že jsem všechny kostlivce ostřil do hajzlu, tak nemám ani věci na to, na jako bone meal. A to je blbý. Takže kdybych měl bone meal, tak tady nemusím čekat jako retard. Teďko. Mohli bychom si nějaký huntnout, no. A to bude asi trošku náročný bez brnění, jako. A kamenný brnění asi nejde vyrábět. Tamhle se potřebujeme dostat. Nic, já si udělám ještě ty slepičky. Ještě si uděláme farmičku na slepičky. Moment. Jo, tady to vede dál, aha. Hele, tady by mohla být ta farma na ty slepice. Co vy na to? Co vy na to jako svazáci? Tohle ne, tohle si vemu. To mi dej. Tak, takhle slepičky neutečou. Já si tady udělám ještě takhle 3x3, aby to bylo aspoň. Tohle dám do háje, tadyhle si dám další. A třeba bych nějaký schody. Ne, schody, žebřík. Žebřík nemám, protože nemám dřevo, jasně. Všechno se odvíjí od toho, že nemám dřevo. Tak to je bomba, no. Mohl bych to těm slepičkám udělat větší, že jo. Tak, a ještě to rozšířím takhle. Takhle si nechám jedno a vykopnu ho, až budu tady. Tak, super. Slepičky! To si děláš srandu. Jedna. Je to možný? Může mít někdo takovou smůlu jako já? Takže já musím počkat, než vyroste slepička jedna. Doufám, že mi sem nevskočí nějaký creeper. A budu čekat, než z jedné slepičky udělám dvě, jo. Já fakt to nemám. Fakt jsem je někde nechal, ty vajca. No já se poseru. To vám teda řeknu. Tak to bude na dlouhý lokte, jako se jednou slepičkou, no. Slepička, ty jo, si tam... Já jsem se na tebe nekouk, že ne? Jestli jo, tak jsem mrtvej. Já si tady udělám schody. Pro ten redstone si dojdu. Sice nevím, k čemu mě je vůbec redstone jako tady v té mapě. A stejně moc redstone neumím, takže mi úplně k ničemu. Jo, tady to není osvětlený. Jo, možná na redstone lampy. To asi jo, ale... To nevím, jestli budu... používat redstone lampy. Každopádně si to... Hele, pane skeleton, chtěl bych bone meal jeden, co? Dáš mi kostičku? Pojď, dej mi kostičku. Nebuď zlej. Díky, šipy, ty jsi nepotřeboval, já jsem chtěl kostičku! Ty hluchou nejeden. Aha! Já potřebuji železnej, samozřejmě. To mě nedošlo. Já vás umlátím šípou, jeho vada. Všechny do jednoho. Dobrý, no, tak jo, ok, máme tady redstone, nemůžeme těžit, super, ten je nám platný jak svině. Slyším skeletona, chtěl jsem říct cejtím, ale to... Zatím necítím. Ahoj, tady jste. Aha. No, to víš, že jo, jen si vystřel, viď. To bylo blízko. Ahoj, co teď děláš? Pojď, dej mi kostičku. Potřebuji jednu jenom. Dej mi kostičku. Ano, děkuju. To se mi hodí. Tři, dobrý. A já se musím vrátit teďko, kudy to bylo. Jsem rychle se ztratil, co? Tudy nahoru. Kostičku, bone mealek, ano, bone mealek. Prásk!
Prásk. Co? Vá! Jak to? Dva boumy v prdeli. Strom nepovyrost. Aha, jizl. Jablíčka bych prosil. Budou, budou. Co? No, slepice. Ty jsi mi dala. Pač si úplně k ničemu teďko. Momentálně. Ahoj. Co tam děláš? Ty na mě nemůžeš, já na tebe, jo? Smůla, co? Hohoho. Ani string z tebe nevypad, jo, ty somr. To nebudu plejtovat asi ten, jo, meč na to. To není úplně chytrý nápad. Ale sapling, je to dobrý. Ten se rovnou hodíme. O žádný jsme tím pádem nepřišli, tamhle ještě jeden. Děkujeme. Spider oko, hele, z listí, jo. No, já vím, že to nebylo z listí, no, jasně, byl vtip, OK. Tak, no, šup, to je sup. Sup bude ze mě za chvíli. No, slepice, já jsem spadnul k tobě, wow, slepice! Slepice útočí. No, opaž se, mám jednu, a ještě, abys mi utekla, ne? Jsi zbláznila. Ne. To jsem nechtěl. Já to tady odkopnu takhle, tak, ano. Já nechci k slepici, chápeš to? Noči. Nechci k slepici. Ty, to je jasný, jo. Tak, máme dřevo, ty vole. To jsou věci. Ještě kdybych věděl, jak se z toho vyrábí pekna. Dobrý den, pavouk. Kde seš? Bum, ke slepici si spadnul, ty hovado. Ne, že mi ji zabiješ. Mám jenom jednu. Jo, dobrý, dobrý loot tady. Slepice, vydrž, vydrž. Já si tady jenom... creeper. Slyšel jsem creepera. Ano, slyšel jsem dobře. Nebouchej, slepice! Nevidíš, že tady je slepice? Že ji můžeš zabít? No moment, moment. Slepice je mrtvá. Není, slepice! Slepice to přežila, ty vole. Oni mi sem budou padat na hlavu, kokoti. Tak moment, já musím vylézt nahoru. Ty vole, to jsou nervy tady. Nemám, že jo? Tak musíme glowstone použít, no. Ty jo, už jsem myslel, že mi normálně odpále ve slepici do hajzlu. To by bylo nemilé, jako. Velice. To tady musím osvětlit pořádně prostě. Že mi se... A už si jde pro mě. Už si jde pro mě, hladovec. To se bude bone meal možná. Tak pojď. O, počkej, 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 ještě ne. Au, slepice! Chraň mě! Hoď to po sebe. O! Pojď, ty hovado! Čumíš, co? Ty vole, to bylo těsný. Dřevo ne, to je cený dost. Tohle použijem. Slyším zase, ale skeletona. Slepice, my si to tady užíváme, ty co? To je fakt masakr, jako. Fuj, ještě jsem měl ten instant heal u sebe. To bych se normálně okotil asi z toho. Tak, já si potřebuji vzít další dva. Ty jo, já jsem v druhém partu už, prostě, a neudělal jsem nic, protože mě tady furt někdo zdržuje. Do pytla. Potřebuji meč zase, protože ho mám zničený. Maminko. Si snad udělám dva rovnou. No, neudělám samozřejmě, protože jsem tupec. Ne, já už to hrát nebudu. Já už to hrát nebudu prostě. Ty vole. Dohajs. Zase slyším pavouka, ty vole. Bože můj, chápete to? Já prostě vyrobím butonky. Butonky, tyjo, butonky nade vše. Já si udělám lopaty, hlavně, protože potřebuji, jo, jednu si udělám, dobře, stačí mi jedna. Ještě jedna navíc, tohle si nechám u sebe.
Jsi zase spawnuli nade mnou, nebo co? Butonky jsou exkluzivní, ty si nechám u sebe radši, abych je nestratil. Tak, koule. Spider oči bude vůbec potřebovat, jo? Myslím, že ani ne, ne? Co to bylo za zvuk? To bylo Blaze? A to ne, snad ne. Slepice, už mě tady sereš. Postavil jsem to úplně na hovno. Ty jsi zlej? Jak to? Dítě den? Já tady musím něco vymyslet s tou slepicou, abych mohl lézt nahoru. Jo, dítě, já můžu žebřík! Já už můžu žebřík, vlastně, dítě, já mám dřevo. Chápete to? Z kolika se dělá žebřík? Kolik já potřebuju? Ne, butonky ne. Butonky už ne. To už mi jednou stačilo. Super, 3 žebříky mám. Takže si uděláme žebřík ke slepici. Takhle krásně. Tak a můžeme vylejzat. Jo, to je super. Jo, ještě si to dáme jednou, že jsme spadli zase. Jo, super. Tak. Já si to dám zase domů. Zase nemůžu běhat, protože už mám zase málo. Super, zase jsme nic neudělali. Jo, exkluzivní. Každopádně máme tady farmu na stromy, že jo? A pokrok jako svině. To vám teda řeknu. Ale já nevím, proč tamhle si jako tma. To je jako nějaký podvod? Na mě? Nebo co? Tam jsou houby. Kuci, jsou tam houby. Vidíte je? Já tam jdu. Já tam jdu za vám. Tyjo, to není. To je održku jako docela, co? Kolik jich tam je? Tyjo, dost. Tam musí... Ty kráso, ještě jsem to dal takhle. Tak to mi nedošlo, že to může spadnout. Ale mě nevím, jestli mě... moment, oni se z toho vlastně dělají ještě slabý, že jo? Nějak. 3 vedle sebe? Nebo nějak tak? A to je jedno. To asi tady když tak natěžím ještě nějaký spísek. Nevidíte mě, že ne? Už mě vidí. Už! No jo, no, prostě bylo to jasný, že mě se střelí, no, ten debil. To jste chtěli slyšet asi, zřejmě. Vole! Prostě není normální. Já si dojdu teda zase domů, pánové, ale už tam mám načetou cestu. Je, vyrost mi strom, aspoň že tak. Tak tahle mapa mě začíná velice iritovat. To vám teda řeknu. Zvlášť ty debilní kostlivci. Jo, proto je tam tma. Protože ono to stíní sluníčku. Aha. To jsou ale min vynálezy jako. Tak, já si tady krásně odloupnu dřevo. To se nám bude hodit. Žádný nástroje nemáme, ale my máme dost surovin. No, každopádně další půl hodina je za náma. Jo, tohle tady samozřejmě chci nechat, jo. A já se s váma zase rozloučím. Já si myslím, že asi jste se docela možná zase... Můžeš už vyrůst? Slepice? Co? Doufám, že budeš snášet. Doufám, že nepotřebuješ trávu, nebo se z toho picnu. Páč nemám. Trávu nemám. Prostě. A slepičky taky nemám žádný. Že vajíčka jsem všechny vyplejtval. Nevím, jestli jsem náhodou nenechával něco tamhle. Se tam normálně snad dojdu kouknout ještě. Ale to je jedno, to už vyřešíme v dalším partu. Takže se mějte. Díky za shlídnutí. Lajky a komentáře. Buď je dáváte, buď ne. Tak jako... jsem takový trotl, že jsem si fakt nechal všechno dřevo u sebe. Kamení, všechny. Super, takže si musíme udělat zase... Já mám, hele, krumpáč. Krumpáček máme, takže si uděláme takhle hezky... Tak... Ano... Uděláme si krásný... Jako...
ten krumpáček, takhle. Ono, zase jako na začátku krásně. Měli bychom si nakopat nějaký kamen. Nic. Já to ukončím a mimo záznam ještě budu něco těžit. Budu těžit nějaký kamen, písek, aby jsme měli na přecházení, vymyslím nějak ty slaby, asi zřejmě budou nejlepší. Dřevo natěžím a věci prostě, aby jsme tady mohli fungovat, protože jinak se z toho zvencnu. Protože nemáme absolutně nic a já tady furt trotlím s minimem. Takže to mě nebaví. Potřebuji víc surovin, víc. Takže jo, takže se mějte a u dalšího partu se zase uvidíme s tím. Čau! Kluci, kdybyste chtěli tak bouchnout, jo. Asi ne, co? Tam nedám, to je nízko. Už to tam dám, nebo ne? Uhni tam odsaď, nečum. Ot! Sakryš.